Čauky. Nazdar. Jak se máš? Úplně na piču. Jo, já vím, že je to tvoje postel. Vypadá, že je moje postel? Já jsem... Mě to nezajímá. Nezajímá tě to, rozumím. Každopádně, já jsem přišla jenom, abych ti řekla, že máš úžasnou, ale úžasnou, to je tu druhou bradu, úplně bych si s ní pohrála. Mm-hmm, a poté vedení. Že když takhle budeš ležet ještě chvíli a nic nebudeš dělat, tak budeš mít dokonce i tři. Co já budu dělat? Mě to nezajímá.